Takže ahoj, tady já jsem Bojar, tady vidím vás opět u dalšího videa ze hry Sniper Elite V2. Opět teda... No, pokračujeme tady, kde jsme posledně skončili. Protože toho muzea, ne, teda i tak podle toho je, mělo by to být nějaký muzeum. Podle názvu té mise. A tak. To běhá to rychle, co to bylo? Zde je to nějaká trefa, co bylo? To mi nalíbíte. Tak tohle bude sranda ovšem. Mám. Pace. To je to vezmu? To už mě. Postřílíme si to, kdyby to byla trojka, tak můžu říct, že to dělám kvůli bodům. Ale tady asi žádný jako hodnosti nejsou jako ve trojce. Takže... Tak když mají tady... Nějaký body tady jsou, tak tady asi nějaký úrovně budou. Ale nevidím je na konci bitvy jako ve trojce. Boj. Nebo na vás, nebo na vás půjdu. Jeden. Další, co tam bude. Co tam bude. Co tam bude jeden. To je už asi čisto, tak se přesuneme. Co se budu tam dát. Tak. To je pěkná rána. Doufejme. A pak tam bude. Už asi všechno. Tak tady zase pobereme munici, protože to se nám neuložilo od posledka, nebo prostě to mě tam zabili, takže... Už je tak. Jdeme MP40. To už neudělám tu samou chybu, já musím pozor. Jo, tady jsou dveře, dobrý. A tady máme tam spoustu Rusů. Opět. Prozumím. Takže jinak v tomhle videu bych docela rád dokončil tuhle tu misi. Doufám, že se mi to povede. Jestli... Teď si nepamatuju přesně, kolik toho tady ještě je, ale bude teda možná trošku kratší. Protože se mi nechce načínat další, protože s tím bych toho potom neudělal v podstatě nic. Tak aby to bylo tak nějak... Tak to, to nejsou Rusáci, to jsou Němci. Já jsem já se přiznávám, že jsem zmatený tady trošičku z toho, jak se tady pomět, jako jdou všichni vlastně. Bam! Kopiju to tady, já. Tak asi se jdeme dolů. Tam asi nějaký budou. A oni vlastně tady podle všeho to vylezou ještě až já dojdu sem. Jo, přesně tak.
Vojku. Vojku. Ano, pap. Děkuji. Tohle se nám bude potřebovat. Co to je? Kopčák. Kur! Nebudu nadávat. Nebudu nadávat. To mám mu posyna. Co to za mě? Co to je? Co to za mě? Bez. Jako jenom na férovku. A tam máme plumet. Pěkně přímo do srdíčka. To srdíčko to chtělo, samozřejmě. Hlavně to srdíčko, že ano. Jediný náboj tam vážně nejdu. Zbíráme tady ještě nějaké munice, to jsem tady nechal nějakou sobru, to jsem nechal. Vždycky se něco najde. Jdeme hledat, to přebijem, tohle ty. Máme tam jenom půl zásobu, to je špatný. A tamhle je druhej kůň. Ať si jako střelíme. A to se dostupí to. To se nic to dostělo. A tady to vypadá na zlo. Akorát taková lokace, kde mohlo být. To je vidím, že tam si moc lidí. No jistě. Vypadá. Že tady ti projdu. To bude nějaká munice úžasná. Prdla jich, to je jenom vana. Tady tohle ten kolega je vlastně línej, nevím. To tam. Paráda. Šnipel. Takhle tohle to je pěkná střela, to můžu přiznat. Tam už se taky tvářej. To je jenom tváři, ale něco tam musel říct. To je tam nahoře jeden, ne? To se poznal. Je, no. Ten druhý jsou tady. Taky. Kolik bylo? To je zase dohle. OK. Kein Problem. Tamhle ten barák ještě. Tam jsem nebyl. Nikdy. Teď tady třeba bude taky. Taky zlatko. Podlač. Jdem tam nejsou skrý. Zase se rozlávaná. Nějaká úžasná bedna. Tak mi tady se budu krejt. Když se na to jdeme já. Co to vypadá? Tady se to tváří už takhle jakoby. Konečně. Zřejmě konec mise.
Trvalo nám to tak 10 minut. Uvidíme, uvidíme. Tak zkusíme načít další 10 minut, který je dost málo opravdu. Tak tady si můžete přečíst ten... Co budeme dělat. Jenom tady se posunil vyměnit zbraní za tohle. Dojde se tam. Já tu si vezmu tyhle ty. Jinam vyměníme za něco. Za zbraní. A můžeme zahájit misi před. Rychle začneme. S naším úžasným bacinem. Takže musíme odklídit. Lepší tam dostat. Právě musíme nebo odklídit, ale já se plížit neumím. Tudíž. Co znamená to? Dát. Kde to bude? Jo. Střelba. Další krásný nástup. Ne, že by byl úplně úžasný, jo. Už jsem si vystřelil hlavu, kamaráde. Tohle se říká OP nenápadnost, že by to někdo nepoznal. Nebudu vám vysvětlovat, jak jako modus, i když někdo neví, používá slovní spojení, že je jako OP. Počkej, tady jsem měl dostat nějak dobu, to jsem. To bylo ten mozku. Tady tady musím hrát. No, možná jsem tam mohl pít. Tak to budeme pokusit. Musíme si vzít tichou zbraň. To pijeme. To pijeme se do baráku. Hans? Ja! Hanzi, jasné. Takže jdeme s puškou. Protože naše nenápadnost nemáme, že? Takže to zkusíme ještě jednou. Hans. Vedle. Javol. Další Hans. Který samozřejmě víme, že všichni někdy se jmenují Hans. A kdo to neví, ať se podívá na stránku Legie, tam je odpozno jedno úžasný video. Good fighter, good fighter. Good fighter, good fighter. Jasně, jasně. Jistě tady někde jsme. Ne, ale oni vidí nás, jo, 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 jo. Perna. Co jsem těch? Majda! Nic, no. Hans má blabě. Aha,
Tak to musíme na té poště jiné. Ještě další pokus. Tohle Hans, jeden Hans je nahoru. No jistě, že to se nám to nebude jen tak. To jsem nechtěl. Já jsem chtěl, jo, to tak. Tady to pokraj. Mně se samozřejmě budou chodit třeba v chodiště. Což nejde. Tak nic to nevyšlo. Tak opravdu myslel jsem, že to aspoň rezervu pořádně ty limity, ale tady to asi nebude jen tak. Já nejsem schopný trefit sud. Příště ho zabiju bych to. Hanzi! Co děláš? Tak to bylo pěkný. Víc takovej. No. Tohle jsou takový, jako si znávám, dost. To je povedlo. To nevím jak. Tohle dáme vůl. Další Hans. Ja. Hansi.
můžeme si tady udělat bezpečnostní zařízení. Nebo náhodou nějaký hned. Ne, ty mi to můžu nekřikl. Další. Ještě je to nebo. Vypustíme nám vždycky. Aha. Super, super. Já tam musím nějaký tady přizření. To spíš určitě vyjde, že tam jsou nějaké. To vidím. Nebojte se, vidím snajpera. Je to napínající. Hezky prokůra bradičky. Jde. To jsem tady pořešil. Ty on jestli jen tady chce ten... Je to ta nástražná vina, ale... Tady ti se nedám ještě nějaký nášlapný. Takže jak vidí, tak úplně jde zadu. Tohle dvě. To je zpátky. No a koukám, tak jednu na špatnou vodu rovnou. Udělám odepsat. Takže jednu bezpečnostní zařízení. Hi. Co mám dělat jenom, co udělám? Zabezpečit náměstí. To znamená všechny odstřívat. Já bych se musel ukázat. Tak se trošku poprovokovat. No, aha, už to dokončil. No, oni sem všichni vlezli za mnou. No, tak nic. Nebo se tady sebrat, tak ale trojte. Nic, nic. Nejde. Já jsem mít plnej. Nebudu prohledávat mrtvoly, to bych se o některé měl. Tam je dosáhnout výhodu, které tam nebudou se najít. Zbíráme samopaly. Takže z těch strávní na odchodu je na dostatek nějakých těch samopalů. Takže to je to, máme. To tady se nedá postupovat. Možná dá, ale nemám to dlažítka. Potom je další. To je to, co nechci. Jo, to je další. To je další. Další. Machada. To je pro excelent. Vstup do baráku, to nevidí. Hmm.
No jistě je to hudba Lucie. To se úplně nemenší. Dvakrát nás sehnuli. To se bude hodit. Takže se to hodí, ano. Tak granáty, nebo nic. Tohle se nás sehnuli, nebo tak. Tak úžasný. To tady se nám zřejmě vytrhne. A tady to ukončíme teda. A můžete se těšit na další díl, kde to je právě, že tohohle chlápka budeme zachraňovat. Takže... bohem. Další videa. Čus, pokud se vám video líbilo, dejte like, popřípadě komentujte nebo odebírejte. A já se na vás budu těšit do další epizody. Jo. Yeah. Takže čus a pa. Pa.